to tady. Letí sršan a letí sršan. A my tě omotujeme. Jako třetí. Jestli tam chcou být nějaký popisky, aby to bylo jasný. Tady máš čelko druhá, no. Promiň, můžeš to nazvat aspoň nějak líp, zvuka. Ale můžeš říkat držáku. Chci zvuka. Zvuka. Můžeš říkat moje zvukařko vrchní. Hele, moje vrchní zvukařko. Super. Zase držák zní líp než svět. Jo, a klidně, ať tam jsou voni, já bych to udělala tady u stromu, ať je to taky, když ten slib je taky romantický. Tak začínáme, jo? Pojď blíž, musím jízím kazit nějakým, až jsem nahoru. Musím vzít trochu víc dálky, aby se to vyšlo. No, tak to je to všechno. Záběrem mám telefonu. Oddaluju. Já přibíhám s telefonu, čumím do mobilu. No. Pak se tou kamerou otočíš na no. Ní. Já tady bude stát připravená. Jo, jo. Do ní zbadá jenom střílí Petra a zpomaj nebo dráží kůlky. Jasný. Než se úplně vyřídí, zabije a zkáčí si na zem. Tím tady ta část končila. Ne, o, ne. Se zvednou z toho klína, že tu hubožíš jako to. Hele, neměli bysme jít pro jogurt? Ne, jo, to poberem. Jako odhodně musíme spomínat, že budu hodně zahlit. Jo, jasně, tak to jako zakrkně vezme. Vybírám se u toho, aby tady bytka chtěla bytka. Já bych jako bytka.
To uděláme, to uděláme. To budeme budem prát, to uděláme, jo? Ale když ti dávám, je tvoje, a ty bere, daj, beru tam, jdeš k telefonu a končíš, jo? No,